Ahoj, já jsem Peky a vítám vás u dalšího dílu na hru Thief. Já si můžu rád rovnou pokračovat, ať se nám to načte. A dlouho jsem teď žádný video nevydal, vlastně v pátek ani v sobotu, což jsou dva dny, ale v sobotu byl stream, takže se na dnešní díl docela těším, že si zase něco zahrajem, něco takového singleplayerového. A dostal jsem úplně parádní rady, přesně tak, že se bojuje na blízko Ečkem, což jsem já absolutně nevěděl, takže jsem tam po nich střílel šípy a prostě mi to nějak moc extra nešlo v minulém díle, takže dneska to určitě napravíme. A co vlastně je naším hlavním úkolem, tak je ukrást prsten, prsten takovýmu tlustýmu paprdovi. Vlastně oni je ukrádají a teď já absolutně nevím, kam se mám jakože dostat. Jako vím, že tam někde 30 metrů, ale přes takovýhle stráže tady, jo. No to nevím teda, to nevím. Počkejte, to jako tamhle máme něco ukrást, jo. No dobrá, to je výzva na dnešek. Jejde. Dobré, tak jo. Aha, tady se otvírá pec, takže to budeme nějak probíhat. Je mi to jasné. Jak to tady vývojáři zamýšleli. V pohodě, tady nás teda ještě nevidí. OK, to beru. Takže tady zkusíme projít ještě nějakýma dveřma. Jo, tady můžeme projít dveřma, takže si to snad ulehčíme. Co to tady je? Pomaličku, potichoučku, a tady něco můžeme uloupit. Ale hlavním naším lupem dneska je opravdu ten prsten a já už bych se ho chtěl dneska zmocnit. No, uvidíme, jak nám to půjde. Co to tady je za texturu jinou? Tak nahlídneme. Ou, tam je nějaký oběšenec. Zajímavé, a tady je nějaký, tyjo, hajzl. No, uvidíme, ale má nějaký lup u sebe a ten mě docela zajímá. Tak, jdeme na to, ne, nekoukej si do té díry už, panečku, otevřete dvířka, tady jo, pěkně, majzenem po hlavě, nejdřív mu ukradneme tady tohle a pak ho prostě majzenem po hlavě, tak a pak ho tady schodíme někam, jup, nadar, tak, to by jsme měli. A teď se tady někdy, ještě něco si tady vememe. To se nám určitě bude hodit všechno. Koukneme se tady, rozhlídneme se tady. Nic tady nevidíme, takže skočíme přes zábradlíčko. Ops. A kam teď? 13 metrů, takže tady nějakým potrubím, nebo co si to je. Se zase dostane, ale tady na nějakou jinou stranu, to já nechci. My jdeme vlastně jako i zpátky, no. A to já nechci, ale tady můžeme zase něco ukradnout. Prsten, ale to není ten prsten, který chci. Takže tady musím někde být. No, to je pěkná hladina teda. Takže tady bych měl jít dál. No to teda jako se mi nějak nelíbí. Tady taky vyskočit nemůžu. No tak sklouzni se prosím. Takže jako ako mám asi projít. Takže to prostě musím vzít tady přes to. No já bych tam prostě nějak. No to je teda zajímavé, no dobře. Dobře, já se teda o to pokusím. Haha, šlohnul jsem ti to. Tak, vydržte. Ou, dobře, ano, tak to bylo velice naskillené toto. Pojď, a ještě. Yes. Krásný, jak nám to jde, hele. Wow, tak to jsem ani nečekal, že mi to takhle půjde. Takhle se dostat přes ty stráže. Wow, ty jsou úplně vypatlaný, no tak, co se dá dělat. Takže chirurgické nůžky, wow, dneska si můžeme koupit ten šroubovák. Aby jsme taky dostali, a co to tady je, podržet, no doufáme, že nás neuvidí. Jasné, tady je ten baron a prohlíží si prstýnek. Aha, takže někam ho tam pohodil. No a co já teď s tím jako? Podržet. No to já vím, že sám můžu podívat tímto, ale co jako mám s tím dělat? No a kudy teď? Kudy tam se mám dostat? No to je teda hezký, to se mi toho tady řekli. Ukradni, najdi jinou cestu do kanceláře. Wow, no to mi takhle úkolují hned ze začátku. No dobře.
Mně si to teda líbí. Pojedeme asi tudy. Půjdeme asi tudy. Dobře, tak tudy asi nepůjdeme, no. A tady, už to vidím, už to vidím. Ladies and gentlemen, tady je cestička do kanceláře. Tak. No jo, tady nějakou větrací všechno, ale nejdřív se tady ještě rozhlídneme, protože jste říkali, že nějak neberu moc věcičky. A proč je tamhle z toho označené? Zajímavé. A tyhle si jsou šašci úplně tupí. Tak, aktualizovaná mapa F1, no podíváme se, kde to jsme. Takže tady je náš hlavní lup, ukradní, jasně, generály prsten, jasné. Já se v těch mapách moc neorientuju. Dělá mi to docela velký problém. Četl jsem tak nějakou tu recenzičku a tam říkali taky, že ty mapy jsou docela chaotické. Tak tady si někdo hvízdá, to bude určitě ten pan generál tady. Heisel 1. Ukažte, je tady někde. No já se docela bojím, protože on tady určitě někde bude. Neříkejte mi, že odešel. To je podle mě blbost. Wow, a toto je co? O můj bože, toto je nějaká skládanka. Otevři generálu pokladnici. Jej, no tak na to jsem úplně blbý, ale na toto otočit se... Ježišmarja, to ještě takhle se můžu nějak prohazovat. No to si ze mě děláte srandu, tak vydržte. Takže to bude nějak takto. Ne, to nesedí to, takže to bude na druhé straně asi. Ne. A můj bože, ale mě to vůbec neposlouchá. Čekejte. Takže takhle ano. Takhle, jo. Tohle to už máme, teď už stačí jenom toto otevřeno. Yes! Tak to jsem si docela dal. Ježíš, to on má tady, ne. Teď mu to tady všechno počarujeme. No jo, 20Gček, paráda a prsten. Lupni ho. Pěknej, ty vejo, to je nějaký kolečko. Dobře mi. Ajajaj. Cornelie nám to připomnělo. O můj bože. Svině jedna. Dobře mi. No tak to bylo, ale to bylo, tohle to bylo. Ještě co tady mám dělat? Zloděj. Tak ještě mu tady něco pobereme. Uprchni ze slévárny. Jdeme na to. Ježíš, my tady budeme ještě luštit něco. Dobře, ty vaďu. A jak to asi zase akční? No. Ježíš Maria. No tak, to jsou nervy. A pojď mi. Vůbec tyho to nejde, tenhle zámek. Dobrý, tak. Tady nahoře, tady. Tak, pecička. Dobré, tak otevíraj. No šup. Ty jo, dobrý. On nás ale nevědí tady, podle mě, bych řekl. Ještě. Paráda, přesně, ještě že jste venku, chlapi. Čekajte, nemáme nic na to, nemáme nic na házení. Tak to je špatný. Dobrý, ale ten sám jde podívat. Pojď, ale tady je na házení předmět. Pojď mi. Tady seber něco. Ne, já chci sebrat tu lahvinku, proč to nejde? Ježíš, mankoté. No, tak teď jsem to ale vymňouknul zase. Sakryš, tady nás vidí a tady nás taky vidí. No dobré, takže. Tady máme vodní šípy. To uhasíme tohle. Dobré. Ajajajajajaj, no dobré, tak to vememe to úplně jinak. Dobré, tak. Veme to prostě... A proč tam nejde vyskočit, ježišmarja? No tak to se teda ubránil, týfe, to jsi tomu dal. Ajajaj, no tak to se mi vůbec nepovedlo. Načíst uloženou pozici, ty vadio, no dobrá. Tak teda znova. Wow, dobře. Tak, tady mu to ještě šlo, hneme něco, pojď mi, ještě něco tady můžeme. Víc nepoberu, co tady ještě se podíváme. V pohodě. Tak tenhle jsem těžký zámek. No dobré, nekoukej do toho a otevíraj. Tak, ten první byl lehký, ten druhý, ten je úplně těžký, dobré, tak už to máme nacvičené. Tak, ta hudba u toho, pojď mi. Ježíš, to je složité teď.
Nechci to vidět, kdy to bude třeba, kdy budeme v poslední kapitole, tak tam to bude úplně hardcore. Tak. Takže. Jak to vememe? Tady je světlo, za chvíli bude i tamhle světlo. Do prdele, on tam teď půjde teda. Jasné, jasné, takže. Tak, jsem tady a já nechápu, proč nevím. No, vylez si na tu bednu, ty šašku. Tak, ale potřebuji vzít nějakou tu, proč nemůžu vzít, to by mě zajímalo. Takže. Dobrá, dobrá. Já si myslím, že mě nevidí tady. A ty svíčky, ty mě taky, ty mě úplně štvou. Tak. On tam teda půjde, tenhle si tady pochuduje s tou loučí. Prdela by mě neprozradil, by se na mě neposvítil, chlapec. Kam to neseš, ten oheň? Mě ho zhasnu v ruce, to by asi čuměl. No tak co bude, budeš někam chodit? Dobře, půjdeš někam? OK. Jasné, takže oni takhle stojí, jo. No to jsou ale pitomci. No tak, pojď mi. Tak. Jasné, oni teda půjdou takhle přede mnou. No to jsem měl počkat, no. To jsem měl počkat, to je jasné. Takže oni to prostě jakoby prohledávají. Takže, ten tady vyšel z nějaké řítě úplně. O můj bože. A tamhle ještě sedí někdo. Ježiši, tenhle se s tím ohněm mě štve pěkně. Do prdele už, no, krásný. Ten s tím ohněm, ten je nepříjemný úplně, wow. To teda, nevím jak ho mám, tyjo, přejít tohle z toho. Thief, no jo, zloděj, pane bože. To se ti, Garete, moc nepovedlo, abych řekl pravdu, tohle z toho. Ale hlavně, že máme prsten, který jsem chtěl dneska už získat, tak. Já nevím, jestli tady mám omráčit tyhle z ty dva. Tak. Takže půjdeme sem. Já prostě nemám tu lahev, jo. Tak. No tady šípy, tak. Tak. OK, to by bylo. Jedno bysme měli. Jo. A ještě tohodle z toho potřebujeme. Ještě tohodle z toho. Ajajaj, no, tak takhle by se to dalo udělat teda taky v tom případě. Tak, to bysme měli. Tak v tom případě už nebudeme mě srát s tím ohněm. A tady musím uhasit ty svíčky, krása. Takhle nějak by to mělo vypadat. Můj bože. Heisen. No tak to je zmrt, ale to je zmrt. F-ko teda. Do prdele. Smrde jeden. A jak to, že já ho nemůžu... Dobrá, já ho můžu jenom zezadu teda. No to je inteligentní teda ta hra. To mě sere, tím Ečkem se nedá bojovat, nevím, proč to jde. Tak a ještě víc mě sere, že nemůžu brát tyhle si předměty, jo. OK, takže ten si nás nevšiml, tamhle ty stráže. Ne to, o nás nevědí pořád. OK. Teda ten můj herní styl, no nevím, úplně jsem si myslel, že si mě nevšimne. Počkejte, tady už je teda jenom poslední šáša. Ne, on nespí, pane bože. V pohodě. Tak. Můžu to zasnout tím? Ne, nerozbil jsem to. Ani tímhle to asi nerozbiju, nebo jo? No, tak to je teda pěkný hovnu. Tak teda jak, je tady nějaký vypínač na to? Asi těžko, co? Tamhle je oheň. OK, no dobře, no. Tak teda jak já přes ní mám přejít tady? Tady mě nemůže vidět, jsem úplně v tmě, pane bože. On spí, ne, nespí. Heisleren teda, tak co děláš ty vole, frajere? OK, takže to projdeme asi tudy, bych řekl.
takhle. Stejně tam nějak, tyjo, musím se kolem něj nějak dostat. Ajde, jeden, tady máš. To bížo, ještě bys mě prozradil. Tak. A krásně můžeme jít domů. Ty jo, tamhle potom budeme skákat, jo. Tak tady už hlavně nikdo není. Tady mám nějaký loop. Kaš. No jo, hele, mák, ten potřebujeme. Ještě se tu rozhlídneme. Jo, máme jít určitě tamhle tudy. To je easy. Takže. A teď už jenom to špláníčko. To mi jde, to mi jde. To mě baví. To šplání, to je hezky udělaný. Tak. No a pustce. To nevím, jak se dělá. Počkejte, počkejte. No dolů nějak týfe, ale jak? To jako, jo, takhle nějak, jasné. Ou, ou, ten je úplně jak asasin, panečku. No a nahoru. Tak, super, hej, Ferranu, jasné, jasné, takže všichni o mě už vědí. Do prdele, no a to se nemělo stát, panečku, já jsem chtěl jít po střeše. Tady, a tady něco můžeme ukradnout, jídlo. No víc na potřebu, tady taky nic. Pane bože, to se mi vždycky... Do prdele. No tak se nedá nic dělat, nedá se nic dělat. Ježíš Maria. Ne, slepá ulička. Dobré, tak, Ježíš Maria. No tak to jsem úplně, ale úplně zabil toto. Ježíš manko, tak. Skrce, pojď mi. Tak. No tak. Dobře. Yes, dali jsme to. Když teda ta poslední pasáž, to bylo hodně masakr, mám to násilník, tyjo, jako duch jsem to absolutně neprojel teda. Tak to se omlouvám, ale tyhle z ty konce, jako když on si mě tam všimne, já ho vůbec jsem ho neviděl, tak už jsem to nechtěl dávat a omlouvám se. Dáme si další, už teda máme ten prsten, takže teď půjdeme za tím, který nám dává ty práce. Určitě, jo, tady ještě jsme v našem to opět nocí později. Podíváme se tady, co tady máme za nějaký lupy. Můžeme sem něco dát? Ne, tady můžeme jenom, jako ještě zatím nemáme žádné vybavení. Takže si akorát tak dojdeme koupit tady, jakou krásnou postel máme. Tady se ještě podíváme, jestli tady něco není. Jo, my hlavně nemáme Gčko, si musíme dát. Tak, v pohodě, tady nic není. Ještě se teda chci podívat tamhle do té bedny, jestli tam něco není. Ale řekl bych, že ne. Ne, to není ono. Vůbec tady nic. Zatím nemáme nic vystaveného, nic jsme si neukradli pro sebe. Takže asi tak. Ou, co to tady je? Bohýnek, budeme pít pusty, no. Aj. Už nás hledají ty svině. Stav, tyjo, ty to bylo úplně rychlý, tyjo, já jsem si stačil před tí stavce v černý uličce a to je všechno, tyjo. OK, dobrá, takže teď určitě půjdeme za, jak jsem říkal, za Ečko, co to je? Město, kamenný trh, chcete jít do této čtvrti, asi určitě. A fakt si musím koupit ten šroubovák, protože ten bude úplně nejlepší, že jo, na ty tajný vchody budeme si to rozebírat pěkně. Ještě nějaký určitě vybavení si koupíme, máme 700, tak nějak 30 bych řekl těch peněz. Což si myslím, že na šroubovák je docela dost. A no i když ono to asi bude drahý, to bude určitě nějaký elektrický, bych si vsadil. Aj, tak to je nepříjemné. Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it. He says it's a gift in my line of work. I'm inclined to agree. Parada, huh? Tak jsem rád, tak.
Ne, pane bože. Já jsem myslel, že to přeskočí. A on nic, no tak. Asasin to zrovna teda není. Abych řekl pravdu. To se mi tohle teda moc nepovedlo. Vůbec nepovedlo. Dobrý, tak to už jsme slyšeli, tak si dáme podržet, přeskočit. Ano, přesně tak. Setky se v černé ulici s basem. OK, OK, dobře. Tak, a tady jsem byl. A já myslel jsem, že skočí tam. Víte, tam něco je prostě. Ale... tam... na to musím mít ten číp, asi bych řekl. Ne, to stačí do toho. Ne, tímhle nechci střílet. Nebo můžu taky? No, OK, dobře, tak tímhle. Jasné, pecka. Jsem věděl, že tudy určitě půjde jít. Tak, no tady to asi nepřeskočíme. Nějaká jiná cesta, tady to přeskočíme. Tak. Pojď mi op. Tady jsou asi stráže, pane bože. Dobře. Tady to... ou, tady to přijít bude, hezky. Tady nějaký lano. Hezky. Takže přeskočí takovou maličkou vzdálenost. Tak, a už jsme skoro tam. Tak, pěkně. A tady můžeme něco ukrást. Tak, co to je? Nějaký peníz. Yes, a co to je? Potřebuješ štípací kleště. Takže ještě štípací kleště si koupíme. Tak, no se skoč... ne, se skoč dolů. Ty vaďo. Proč se skočí dolů? Tady teda. No, dobré, tak. A už jsme tu. 6 metrů. Tak to bylo profesionální tahle cesta, ano, černá ulička, yes. Jsem trošku ještě zmatný, nějak se moc extra neorientuju po téhle mapě. Někdo se s tebou chce seznámit. Why me? Oh, your jolly nature? Your engaging conversation? I don't know. It's the guy you stole the ring for. You must have impressed him. Who is he? He's Orion. One of the guys standing up against the Baron and sticking up for normal people like you and me. Well, me, anyway. He speaks a lot of sense. Fucking rarity in this place. It's good that you came, Garrett. You're in pain, aren't you? With what little I have, yes. Well, you've bought my attention for now, at least. Good. Please. Walk with me. The Baron favors progress over pain. Metal and stone over flesh and blood. And look what has happened. I don't get involved in politics. Ah, yes. You pride yourself on being a loner. To si píš, že jsem na to hrdý. Do you really think you have no stake in this? It works for me. But for how long? Garrett? Garrett, I'm slipping! Ah! This is your city too. Oh, co se to děje? What happened? You passed out. Are you okay? I'm fine. What do you need from me? Famous. Discretion is the key. I don't normally hold with stealing, but in times like these, man of politics stealing by proxy.
Sounds about right. As right as a thief who steals for a good cause. I'll get you your book. You will be helping to secure a better future for everyone. Well, remember that. No paráda, takže máme další úkol a tentokrát budeme krást knihu. Ach jo, kež by ty jo, dům poupat. Kdo ano? No ok, dobrá, ale tentokrát se chci podívat na mapu. A docela bych chtěl, ne úkoly, ani postup hrou, ani úkoly, mapa. Chtěl bych se podívat, kde je, to je tady? Baso, ne tady toto. Obchodník, přesně tak, a jak se tam jakože dostat? Nějakou navigation si tam nemůžeme dát? Asi zřejmě ne. Takže se tam budu muset nějak stavit. Jo, to se ještě jako můžu natáčet, ano. A tady je co? Tady je co? Nějaká krysa. Královna žebráku, aha, tak to nepotřebujeme, ale chtěl bych se stavit tady. A jsme tady a úkol máme tady. Jasně. Takže dnes už si jdeme jenom koupit ten čroubovák. I to pro mě bude docela hard, protože já se vyznat tady v tom městě bude velice těžké. To se mnou kdo mluví? Ale jak to, že tady lidi nechají peníze? Tady se mít nemůžu? Ne, nemůžu, ok. No tak ok, jinak, dobrá. Tak půjdeme asi tudy. Tam to bylo, že musíme jít někdy doleva tady. Řekl bych, že to je tady. Tak. Hlavně mě tady děsí to světlo. To světlo mě děsí. Tady, tudy. Ano. Tak, a za obchodníkem. Za obchodníkem si musíme dojít. Ale, počkejte, ještě se podívám na tu mapu, protože tady jsem fakt dezorientovaný. Tady to je? Ne, to je blbost. To je blbost, tady je, tady jo, tady je jasně, tady máme ten náš úkryt, takže se ještě podíváme na mapičku, tak a teď musíme jít doprava, rovně a tam to někde bude, takže teď tady, tudy, jasné, chápi to, tady zase, tady asi dolů, a teď je to, teď je to tudy, myslím. Jasně, jasně. Tady. Takhle a tady doleva. A tady musíme přejít. Myslím si, že to tady je přes ten hostinec. Nějak musíme projít. Aspoň si to teda myslím. A pak se dostaneme k tomu obchodníkovi. Já tam si můžu koupit ten šroubovák. Tak. No dobrý. Myslím si, že je to zrovna on, ne? Ne, tak to není on. To není on, to je dobře, tak ještě se podíváme na mapu. Jo, takže ještě tady rovně. Tady rovně, jo, takže musíme projít vždycky tím hostincem. Tyva, jo, to je halus tady. Dobře, takže ještě tady musíme projít, ano. Kamenný trh, ty vadio, tady takhle ploudíme, ty vadio. To je docela halus, no, tohle to. To město, a tady tady musí být někde ten obchodník. Jo, to bude on, ale to bude on, ne, to nebude on. Ještě... Počkejte, tyva, já se tady úplně ztrácím v tomto městě. Tady to bude on, tady to bude on, hele. Ne, tak to taky ne, dobře. To už jsem musel dávno přejít, ne. To už jsem musel dávno přejít. Ne, to ještě musím mít... No jasně, že jsem to přešel. Tyva, jo, tak kde je? Tady? Ne, to není on. Hej, on tady asi není v tom případě. Ne. Tak já jsem z toho ale úplně v řiti. Vydržte, mapa. A je... Teda musím jít zpátky ještě. Zpátky. A nikam nahoru, jo. No tak to teda, jakože, počkej, ještě se musíme podívat teda. To jsem úplně... V tom případě je to tady někdy za těma dveřma teda. Že by to bylo v tom hostinci, jo, no to teda nevím, jako, nevím, nevím. Počkejte. Jo, teď je to tady, jasně. No jo.
jako stvořen. No, potřebuji šroubovák, kámo. Takže, šíp s lanem, to nepotřebuji, tady to bude ono. Šroubovák 500, břitová štípací kleště. Takže máme dokonce 1000 už, paráda. To vypadá takhle, jo, šroubovák. No, to je spíš nějaký klíč, dobře. Takže máme šroubovák, to vypadá takhle, OK, OK. A břitová, to absolutně nevím. Vidímání obrazů z rámu, to zní taky dobře. Takže koupíme ještě kleště, no tak to už můžu koupit v tom případě, ale všechno. Tak, aby jsme to měli, to základní vybavení. Takže koupíme. A co tady, ještě kožené vycpávky. Ještě bezpečný dopad větší výšky. Aha, je mi to jasné. Takže máme nakoupeno zase příště, OK, máme nakoupeno šroubovák, kleště a plus nějakou břitvičku. Tak, to se mi líbí. A já se pro dnešek s vámi loučím, uvidíme se u nějakého dalšího dílu Tifa. A zatím ahoj.